Asi fakt stárnu a podepisuje se to na mě i tím, že začínám nostalgicky vzpomínat na hry svého mládí. Mou často melancholickou náladu ještě podtrhuje trend remasterů a remakeů, které se snaží moje vzpomínky zpeněžit. Většinou odolám, ale letos je to fakt síla. Beyond Good and Evil a Age of Mythology, o kterém udělal Filip nedávno video? Uklidňuju se tím, že si říkám, že se to vydává pro ty mladší, kteří by neměli o tyhle legendární věci být ochuzeni. A pak přijde blesk z čistého nebe, který mě vyburcoval k dnešní recenzi. Byl to článek na Vortexu o tom, že se neprodává Anniversary Edition Braidu, té hry, která pomáhala psát jednu z velkých prvních kapitol indie scény. Dnešní recenze je tedy apel, proč byste si tuhle hru měli koupit, protože má opravdu málo vad a nabídne hromadu zábavy. Začněme příběhem, který nese veškeré aspekty nezávislé scény. Ze základní premisy, kdy se jako sympatický kravaťák Tim snažíte Mariovsky zachránit princeznu z hradu na konci úrovně, se vyklube hluboký až filozofický příběh, který vás totálně uzemní. Několikeré pokoření Braidu před necelými 20 lety mě už připravilo, ale stejně ve mně bude příběh zase dlouho pobublávat. Jonathan Blow, kterého možná znáte i díky inovativní hádankové hře The Witness, zkrátka utahuje smyčku s každou novou úrovní. Prostě paráda, ale víc vám neřeknu, užijte si to sami. Příběh je totiž jen bonusová nadstavba ke skvělé hratelnosti, která si i po tolika letech stále drží punc inovativního zážitku. Základem je manipulace s časem, přičemž v každém z pěti základních světů pracujete s jinou mechanikou. V jednom jen tak proskáčete a využíváte neomezené vracení času, abyste zamezili smrti. Tady se prostě neumírá. Jinde se čas pohybuje inverzně vůči vaší postavě, tu zase některé elementy ignorují vaši manipulaci s časem a nakonec dostanete svého stínového společníka a prstýnkový brzdič času. Všechno je plně funkční a musíte objevit hranice používání všech časohrátek. I po dvou dekádách se mi na obličeji objevil rohlík úsměvu, kdy jsem objevil a pokořil nějakou zapeklitou hádanku. Závidím všem, kteří budou hrát Braid prvně, protože to je zkušenost, na kterou se nezapomíná. Nechci vám kazit zážitek, tak ukážu jen jeden zisk puzzle dílku, které zde sbíráte. Podle mě je tenhle rébus dodnes dokonalý. Posledním aspektem, který byl ve své době revoluční, je audiovizuál. Nádherná malovaná grafika, která je v popředí ostrá a v dálce nádherně rozplyzlá. Funguje i dnes v moderním provedení, které současné stroje zvládnou. Jednoduše můžete přepnout i do původního zobrazení a uvidíte, jaký kus cesty Braid ušel. To si prostě chcete nechat klidně jako šetřit na obrazovce. A k tomu poslouchat ty skvělé melodie, které mi dodnes hrají k práci. Možná se tedy ptáte, jestli je jediný posun Anniversary Edition ve vylepšené grafice. Odpověď je v podstatě ano, pokud vás nezajímá komentář tvůrce, který si můžete spustit a u něj hrát některé úrovně. Pokud jste tedy pamětník, tak chápu, že vás aktuální vydání Braidu, respektive nutnost koupit si jej znovu, nechává chladnými. Tahle recenze je apel především na ty, kteří o Braidu zatím jen slyšeli, nebo jej vůbec neznají. I dneska je tahle hra prostě geniální a za necelou pětistovku nabízí tolik chytrých hlavolamů, že vám vydrží na týden. Nějaké výtky se sice najdou, jako občas nepřesné doskakovací hrany plošinek, ale jinak se jedná o skvělou věc, která za dobu od prvního vydání nezestárla ani o den. Já si Braid koupil znovu, ať si nám je dá Jonathan Blow klidně pivo, protože jeho prvotina mi změnila můj herní život. Pokud se vám naše recenze líbila, budeme rádi za váš like a odběr našeho kanálu.